Agresivní, ne, naprosto v klidu ti vrazím bombu, bum. Tví rodiče budou litovat, že ti platili plombo. Roky čištění zubů přijdou na zmar kvůli jedinému důvodu. Myslíš si, že mě chce tvá holka jen proto, že má proti tobě vzhledovou výhodu? Jen tak přitěž, duchni si, víš, že jo, já a Altro to bereme z prdele. Pak dej vědět, jaký to je, když ti tahaj 48 botů z prdele. Zaslechl si mě, jak jdu kolem tebe a říkám slovo debil. Jasně, vidím tě poprvé v životě a soudím tě podle toho, jak vypadáš, debile. Kvarky, škvarky, bim, bam, bum, jsem nastartovaný jak Husqvarna. Zmrde nadáváš do mý mámy, to nemělo, ona se snaží být hubená, ono se nám to nějako zvrtlo, řekni mi, kde skurva vzal tu devítku. No nic, promiň mi ta hrubá slova, jsem David, přátelé mi říkají Davídku. Jednou jsem poznal fakt agresivního typa, jeho přirozený reflex dával ruce pokyn, vypal taky na těch rukách, makal snad 24/7. Krom otázek na jeho tělo na všechno odpovídal, nevím. Ten makor si za každým výrokem domyslel urážku, taky chtěj po někom tvořit myšlenky v guláši. Že kdybys viděl, jak se mu ty oči rozáří, když může zatnout pěst a dělat bu bu bu, bu bu bu. Bylo jich pět, bylo jich pět, bylo jich pět, z každý strany pět typů, co chtěj sežrat svět. Bejt srap, tak jim obětuju to svý 5 kilo, ale já mám ocelový ruce, tak ať se radši kryjou. Zaútočil na mě tucet ozbrojených zmrdů, nekonečně nechápali systém, v kterým žijou. Evidentně si myslí, že svoboda znamená právo silnějšího, no i tak silnější jsem já, takže to otočte, dokud můžete odejít po dvou.